Čau tady lidi, dneska si vytiskneme tuto masku na Halloween a jdeme na to. Nejdřív jsem si tady připravil v programu pro 3D tiskárnu, bude to trvat tady hodinu, jeden den, 2 hodiny a 7 minut. Tak celkově 440 gramů a jako bude tady 297 výměn barvy a je to dvoubarevná, takže naštěstí je tady míň. A jdeme na to, jdem si připravit tiskárnu. U tiskárny a zjistil jsem, že mě došla bílá barva, kterou potřebuju jako dost, nějakých 379 gramů, tak si musím otevřít novou, tak jdeme si otevřít. Už máme otevřeno, tak jdem si to nasadit. Tak špulku jsem se rozložil, dám nakonec sem a jdem si zapnout tiskárnu. Tak přes chytrou zásuvku. Bum, zapne se. Tak v dalším videu si to vytiskneme, takže rozhodně nezapomeňte hodit do odběr.